Frenštát pod Radoštěm se po sedmé v řadě stal dějiště mezinárodních voltižních závodů CVI. Ty se konaly ve dnech 28. až 30. června a k účasti přilákali silnou konkurenci, včetně reprezentantů z Jižní Ameriky či z nejúspěšnějších evropských zemí. Vypsaná byla dlouhá řada kategorií. Česká republika měla největší šance ve dvou a tříhvězdových soutěžích. Mezi nejúspěšnější domácí reprezentanty patří Tereza Cižová. V loňském roce ve Frenštátě nenašla v kategorii CVI s dvěma hvězdami juniorů přemožitele. Letos se však musela spokojit s druhým místem. Dvouhvězdovou soutěž skupin vyhráli členové pořádající tělovýchovné jednoty Slovan Frenštát pod Radoštěm s hodnocením vyšším než 7,5 bodu. Vítězství na úrovni dvou hvězd slavila i česká reprezentantka Adéla Kotolová v kategorii dětí. K úspěchu jí pomohl zkušený drásovský kůň Landar a jeho lonžérka Petra Cinerová. V soutěžích s třemi hvězdami obhajovala loňské prvenství Kateřina Kocurová s Patriotem NF. V silné konkurenci dalších osmi seniorek skončila třetí. Zapsala si průměru 7,248 bodů. První příčku vybojovala švýcarská jezdkyně Pascal Wagner, která startovala na tlumačovském koni Timian. V roli lonžéra se představila Libuše Hablovičová. Ve výborné formě se prezentoval vítěz seniorské soutěže mužů Jan Hablovič. Ve startovní listině měl sice jediného soupeře, Rusa Alexandra Stykina, ale známka v hodnotě přes 8 bodů ukazuje na špičkové výkony. Velká očekávání provázela i tříhvězdovou soutěž skupin. Na druhém místě stanuli členové jezdeckého klubu Voltiž Albertovec. Za své výkony s Patriotem, lonžovaným Andreou Videnkovou, získali hodnocení přesahující 7,3 bodu. Pouze o 26 bodů je překonali členové německé skupiny Salzmünde 1.